A já jsem Akimita, dneska zase u Robloxu, dneska tady máme Ice Cream Simulator a psali jste mi, co zahraju a vlastně donutilo mě to si to zahrát kvůli tomu, že Benda je dál než já. Takže jsem trošku hrála za kamerou a mám už velký auto, ale nejdřív si jdem nakoupit samozřejmě zmrzliny. Nejčastěji chodím na tyhle ty zadní, takže si samozřejmě toho nakoupíme hodně. No, to snad bude stačit. Ale, já už mám i taky pety, jsem si sem dala. Vypadají dost divně, ale ty oči jsou úžasný. Se musí nechat. Já si spavnu to svoje... Jo. Vlastně, počkat, já si to musím říct koupit. Já jsem si na to naše prčic, já to utračila. No nic, tak se tam... jdem to prodat, co jsme si teďka nakoupili a pořídíme si lepší auto. Mně nedošlo, že jsem si to udělala přesně na to, kolik vlastně potřebuju. Takže jsem to utratila, stává se. A tohle auto je tak nepraktický a vlastně všechny auta jsou tady nepraktický, protože jezdí pomalu a blbě se s nima zatáčí. No. Jak tak koukám, tady se mi nikdo... Ne, to jsou moje pěti. Moji asi jo. No jinak, když jsem to hrála jen tak, tak nikoho jsem myslím, že tady nepotkala, ale furt mi tady brali ty moje, jo, takže mě to trošku vytáčelo, že vlastně se musím dělit o svoje zákazníky, když to tak řeknu. Ale našetřila jsem si na to, takže teďka si to musím dělat znova, našetřit na to a to. Jinak jsem si našetřila na těch 800 milionů. Až tam budeme, tak si kouknem, co to vlastně je. Je to takový obří auto. Je tam i mezi tím takový mezičlánek, ale to bylo trapný. Koupíme si radši větší. A jinak strašně mi chybělo slyšet ty hlásky a ta písnička. Když jsem to jen tak hrála, tak jsem si musela vypnout zvuky, protože už mě to úplně lezlo na mozek. Hrozný. Věřím tomu, že to taky nemáte rádi. Tak jo, máme na to. Já to nebudu všechno prodávat a rovnou si jdem koupit to auto. A vlastně jdem se na to podívat. Já mám vlastně tohle. Samozřejmě na tohle mám taky, ale to je trapný. A chci lodičku. Na tohle to nemám. Na to šetří už Venda, ale já chci lodičku. No nic, já jsem si musela koupit to druhý auto, ale vlastně... musím se zbavit ještě tohohle inventáře, abych si to mohla spawnout. Takže to prodáme a rovnou si koupíme to další. Bude to trošku delší dobu, takže mi dejte chvilku čas, abych si to mohla prodat a pak si to koupit konečně. Ok lidi, už jsem si to nechala si ty odvendy. Koupila jsem si samozřejmě tohleto a dojela jsem, spawnulo mě to tady, v těch garážích a dojela jsem sem a otevřely se mi nový místa. Takže se jdu teleportovat zpátky, jdu si koupit tu loď a doufám, že už to půjde. Aha, sekla jsem se, tak ještě jednou se teleportnu. A, už jsem se nesekla. Hod mám velký zrak, já sem nechci, já chci na druhou stranu. No, uvidíme teda novou lokaci a trochu jsem na ní zvědavá. Doufám, že už to jde, dobrý. Jasně, vezmem si to, jdem pryč a spawnem se k té lodi, tohle. Počkat, ještě ne, nejdřív se nakoupím. To bylo problém, kdybych si nic nekoupila. Co si koupím? O, tady jsou tyhle ty. Začneme od červených. Tak jenom 8 si jich koupíme, ale koukneme se tam aspoň. Jdem se teleportnout. Jo, kde to je, sakra? Jo, my jsme tady, tamhle máme nějaký domečky. Je, to je hustá zmrzlina. No nic. Takže, jdem si to projet nejdřív. Takže máme tady malý ostrovek s pěti domečkama a jasně tady se spawnují teda oranžový, zelený, hnědý. A jiný nevidím. Čekala jsem, že tam budou ještě ty červený třeba. Dobře. Tady se spawnují červený. Tak to jdem sem tím pádem. Vyskakuje se, jasný, klasika. A vypadáme, kde byl. Jasně, a ty chceš jen, a oni chtějí jenom tyhle ty zmrzky. A to je dobrý. Budeme asi kupovat
Budem asi hodně skákat tam, zpátky, ale to nevadí. Takže jdem zase na začátek, jdem si to koupit. Nevadí, trošku nám to zabere víc času, už si jich můžu koupit 10, samozřejmě, klasika. Zůstaneme zatím u těch červených, protože jsou tam jenom jedny. Samozřejmě teleportnu se tam. Budeme u těch červených, protože jsou tam jenom ty červený. A tady máme víc už barev, takže tam půjdeme pak, ale říct ty červený. Jo, taky jako blbě se z toho vylízám. Ale nevadí, projdeme si to sem nahoru po těch schodech, to mě trošku zajímá, co tam bude. Teda, jestli tam vůbec něco bude. A ty pěti si mě úplně štvou. Překážíte, nechcete být vzadu, abych vás neviděla. No přejedem se zpátky teleportu, hold. Nevadí. A jdem si to zase pořídit, zase červenou. A jdem se teleportnout zase zpátky. Takový teďka to bude takový nedlouhý lokty, že furt to bude tam, zpátky, nevadí. A jaký máme klaxon? Jo, jak auto. A to. Byl by se z toho vylízá, teďka jsem si zmačkala caps lock, nevadí. A škoda, že tady nedělají i jiný zvuky. Než taková ta klasika, mohli by myslet lepší zvuky. Já teďka, ještě mi chybí jedna, tak tu prodáme tady a jdem se podívat nahoru. Po těch schůdkách, třeba tam někdo taky je. Už tý schody. Jasně, tady jsou modrý a červený, takže koupíme si i modrou. Zase se teleportem a jdem si koupit červenou a modrou. Zmrzku. Nevím, jahodová a šmoulová, je to dost možné. 10 máme na obě dvě a koupíme si a ještě jednu červenou, dvě. A jdem zase zpátky. Takže tady to hezky prodáme, půjdeme nahoru, za tím mám modrejma, takže dostaneme víc penízku. Tady se to musí dělat postupně. Tak to mě nenapadlo. Ještě červenou mám, ale ono to nechce červenou, že jo? Ještě potřebuju dva modrý, už se vyměníte? Já chci dva modrý. Prej ne, budu čekat. Budu čekat, pohněte si. Tam ty rychle zmizely, tyhle ty nechtějí. Tak o jedno máme a ještě druhýho. Já už nemám, jdu se na spawnu. Zkusíme se kouknout, já se zase nepamatuju, jaký jsou na tom druhém ostrovu, takže koupíme si zpátky ty červený a modrý, a ještě jedny modrý. A jedna by stačila. A koukneme se na ten druhý ostrov, aby jsme samozřejmě mohli vydělávat teďka víc. Já ji mám až tady vzad. Mě předběhnul parchan teda, no. A nevadí. Jdem zpátky na ten ostrůvek a pak se půjdem sem. Čet se vypnu, to mě tady padí. A teďka nevím, byla tam stopro hnědá, tmavě červená, něco takovýho. A oranžová, je to možný? Nevím. Jdem nahoru. Červený tam naštěstí jsou taky, takže si nemusím plácat dole a tady je aspoň se mi spawnujou modrý pak ještě. Jako fakt tady? Tady trošku nechápu. Máme teď červenýho panáčka a chce modrou. Asi nějaký bug. A proč nechceš červenou? Aha, já už ji nemám. Stává se. Je samý červený. Já chci modrou. Tak je škoda, že si to takhle nemůžete jako přesouvat, když tady máte 3 a 1, že to nemůžete dát dohromady. To měli trošku vymyslet, jako abyste si udělali menší inventář, nebo jakože abyste to neměli úplně rozsrcený úplně všude. Měli by to vylepšit. Já bych jim tu hru vylepšila normálně. A ještě jeden. Super. A jo, já jsem se zase nekoukla. To proto bude oranžová. Vím, že tam je oranžová, dál nevím. Prostě si tipneme. Oranžová. Třeba hnědá. Zelená. Jaha. Dobře. Jdem to zkusit a uvidíme teda, co tam bude.
Ale aspoň, že ta loď jezdí rychle, takže to je na hru fajn. A za chvilku se koukneme na ty pety. Yeah. Tak zrovna, jo, hnědá tady taky. Super, trefila jsem se. Že jo, dobrý. Ha, mám dobrýho pamatováka. Ne, to fakt byla náhoda. Já už mám jenom oranžový. Sákra. Mám 1 bilion! Huhu! No nic, já to tady zatím končím, ale ještě se kouknem tady na ty pety. Pety si můžete koupit tady vlevo, samozřejmě máte tady pety. Samozřejmě, jakou chcete příchuť, záleží na to, že vám vytvářejí 200, nevím, za minutu. Je to blbě vidět, jo, upřímně. A ještě nějaký takovýhle krystaly. A ty krystaly se dají dělat, můžete si tady koupit i barák. To vyzkoušíme někdy, až na to budu mít teda. A samozřejmě můžete si to tady postavit něco. Takže to zkusím v dalším dílu. O, i auta si tady můžete pořídit. Dobrý. No, ale koupím si ještě nějakýho peta. Já mám toho červeného, toho nejvíc. A kašlou na to, nerozumím tomu. A nevadí. Já si myslím, že tady to ukončíme. Doufám, že se vám to líbilo a určitě mi napište tipy, nebo spíše takhle. Poraďte mi, co dál. Tam je, protože tady mám nějakou ledovou horu, tam myslím, typuju, že tam budou modrý světlý. A pak tamhle mám ještě nějakou pláž. Tady, vidíte to? Je to blbě vidět, ale je tam pláž. Zase tak slepá nejsem, jo? No, občas. Ještě mě zajímá, můžu se koupat? Oh, fakt, že můžete ještě pod vodu. A neutopím se? A doplavu někam? Asi ne, co? Já plavuji rychlejš. Hustý. No. Musela jsem to vyzkoušet. No nic lidi, tedy to bude vše. Doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se u dalšího dílu. Nebo dalšího videa. Takže se mějte krásně a čus!